Peace. Čau lidi, tady je Michal, vítám vás u mého 11. vlogu a jak jste ještě si ho poznali, tak ten vlog bude o tom, že pojedu teďka, vyjíždím do pražský zoo, čili se na to můžete těšit, můžete se těšit, že vám to zpracuju tu návštěvu, nejsem tam teda poprvé, jsem tam už asi po druhý, jo, po druhý, na první jsem tam byl volný, takže tak jo. Čili vy si užijte tohle ten vlog, je to takhle těsně po sobě po tom minulým, co byla vlastně ta stezka v oblacích, který to video vešlo asi někde předevšírem. Tak jo, čili dneska máme pondělí 25. července, teďka je něco kolem 7:45 ráno nebo dopoledne už by se dalo říct a pro mě to teďka znamená se tak minimálně 2 hodiny, pokud budou nějaké dopravní komplikace, tak 3 hodiny cesty, čili já se ozvu asi až budu na parkovišti. Tak jo, čili vy si užijte tady ten vlog, nevím jak to bude dlouhý a zase do momentík na parkovišti se uslyšíme, tak jo, čili za chvilku jsem tady. Tam zpátky je 10:45, takže nějaký ty 2 hodiny to trvalo necelý a jsem teda tady na tom jižním vchodě a nejprve asi pojeme tady na ty orly, supy, na ty tučňáky a potom tady do ty restaurace Oceánce na oběd. Ono to asi taková tak video, to je tak zhruba na 3/4 hodiny tady ta procházka, jestli chcete pořádně prohlídnout. No. Tak jo, čili to jenom na ten úvod všechno a fotku se asi a u těch prvních zvířat, tak jo, čili za momentík jsem zase tady. Tady máme první zvíře, jmenuje se to, jak se to jmenuje? Ibis skální, no. To jsou myslím ty, co jim teďka v zimě ulítli, že se jim tady probouřila ta voliéra a že jim to zdrhlo. No, pekli. A tamhle je poturka. Když se to ani nepřečtu. Série Maru do toba, no. Tady je oni. Potom ty potvorolítací. Co je tady? To je něco. Jo, tam je něco. Tam jsou nějaký potvory mrňavý. Taky nějaký pták. Tam je nějaké zrovna za ten šuter. Dobré, pojď sem. No, to je jedno. Plameňáci byli pěkně vidět a nějaká čája rudozoba. Co je tady? Tam je co je. Nějaký pták. Já se jdu podívat, jaký tady. Sup mrchožravý. A supa tam moc nevypadá, spíš jak předostala se plice. A tady něco je velkýho. Tohle je docela velký. Co to je? Oreo východní. Se jeho parametry. Třeba OK. Tady akorát, že je zrovna k nám otočený zády, škoda. Potom, otoč se. A ne zrovna na tuhle stranu, sakra. Tohle je co? Krkavec velký. No to je docela český, tady je to. Tady místo výkytu. Máme se uvidět, co tady tady dva. Čili já se asi ozvu asi až u dalšího zvířata, tak jo, čili za momentík jsem zase tady. No co tady je? Americký symbol, odal bělohlavy, a kde pak je?
Co kde jsi? A tamhle. Tak vidíš to, jak tam vzadu sedí. Americký symbol. Místo výskytu. A ještě jako jeho parametry. Tak jo. No, oni jsou vypelichaný ho. Ježiš, stůj, kde dávej tu ruku do... No je to tak jo. To je zase tady ten. Jako ty jo, ty seš jaký japá, ty vole. Tady to nahoře je co? To je zase ten sup mrchový hlavej asi jo. Jako to už je teďka jedno. Sup hnědý by tady ještě někde měl být. No, nevím. Ale tamhle, to já jsem slepej. Jsem slepej, tamhle. Vůbec jak čum. Tohle to. To přispívají, no. Přispívatelé. To ty dají dobře vidět. Já jsem nechce, ty jo. Taky unavený. Jako já. Zaupavil jen tu čňáku, no. Jak moc tu čňáku tady není. Abych tak řekl pravdu. To má to čistě, je smůla. Aha, kačeny tady aspoň jsou. Aspoň kačeny tady jsou. Ale potom půjdu na chvilku, tak chvilku začíná krmení lemuru, takže na to se budu chtít podívat samozřejmě. A... Jo, takže... A nejdřív asi jsem půl na oběd, tady do té restaurace. Jmenuje se to restaurace Oceán, tak uvidíme, jaký to tam bude. Ale vodopád. Pěkný. Tak tam je tady nějaký jsou, takže ten podíle, tady ten vodopád. Lachtaní, panečko. Když jsem se vám vykoupal. Zpátky jsem tam na tom, těch lemurů a odtím, jestli jsem pomaličku schromažívat lidi, tak vypukne to asi za 10 minut, takže... Tady si chytnu do obou rukou ten telefon. Takže... Nechci vyskovat, že o něj přijdu. Tady bude to. Tohle je vidět. Cože?
Jo. Tak dobrý den, vážení návštěvníci, já vás vítám u dnešního komentovaného krmení s našimi lemury. Lemurů tu máme přesně 6, jsou to samí samci, je to proto, že tady máme záložní skupinu, protože ve všech zoologických zahradách, kde mají chovné skupiny, mají jednoho samce a více samic. Právě když potom mají mláďata, tak se ale rodí půl na půl holky s klukama, takže ty kluky není potom kam dávat. Proto některé zoologické zahrady, jako třeba my, zakládají tyto záložní skupiny, kde máme skupinu samců, v přírodě i samci vytvářené mládenecké skupiny, kde právě jsou také jenom samci a potom odchází tvořit své vlastní skupiny se samicemi. I tady naši lemuři mají šanci, že potom odejdou do jiné zoologické zahrady, kde budou třeba zakládat chovnou skupinu. My jsme tady dříve chovnou skupinu měli, byla v pavilonu malých savců, ale tady byly kotulové, ty se tu ale neosvědčily, proto se sem potom přestěhovali lemuři, kterým se tu daří. Lemur patří mezi primáty, patří mezi poloopice. Pro poloopice je typické, že mají vrchní čumáček, takzvané rinárium, které mají srostlý vlastně s horním pyskem a s dásněmi, což jim vlastně neumožňuje tak výraznou mimiku, jako například gorilám nebo jiným vyšším primátům. Dalším znakem potom jsou pohyblivé ušní bolce a nebo také speciální zubní hřebínek ve spodní části čelisti, kterým slouží k čištění potom té své srsti. Ti lemuři žijí na Madagaskaru, jak určitě víte. Madagaskar je ostrov na východním pobřeží u Afriky a dříve tam byly mnohem hojnější, mnohem více druhů tam bylo. Například tam byl i druh, který byl velký jako gorila. Dneska je největší indry, který má okolo 13 kg. Ti lemuři, my tady máme lemury kata, většina lemurů je nočních, ale právě naši lemuři kata jsou lemuři denní, takže nemají ani tapetum lucidum ve svém oku, aby mohli vidět za tmy. Vytváří tedy skupiny, žijí skupinově a u lemurů je velmi zajímavé jejich rozmnožování, protože ta samice je receptivní jenom asi jeden nebo dva dny v roce, takže ty samci, když potom je ta samice v říji, tak provádí o ty samice souboje, která mohou být buď nekontaktní, oni mají totiž takovou rohovinu na předloktí, tou naberou vlastně z mazových žláz ten pach a natřou si ten ocas, potom na sebe míří těmi ocasy právě ti samci, anebo potom kontaktní souboje, ale nakonec si vždycky přece jenom vybírá ta samice. Potom asi po nějakých 140 dnech rodí jedno až dvě mláďata, která nejdřív nosí na krku, později je vozí na zádech a potom vlastně asi za 6 měsíců je odstaví. Samičky většinou zůstávají ve skupině, samečci právě odchází do těch mládeneckých skupin a potom vytváří své vlastní skupinky. Jinak ti lemuři tady mají samozřejmě i svá jména, já bych zmínila třeba jenom dva, kteří se jmenují bílý ocásek a černý ocásek. Je to proto, že vlastně při zranění se jim ten ocas zkrátil a jednomu končí bílou barvou a druhému černou barvou. Jinak i ti ostatní mají jména, ale od sebe je potom rozeznají už jenom právě chovatelé. To bude ode mě tedy všechno, protože je horko, tak aby jsme tady lemury dlouho nedrželi. Já vám poděkuju za pozornost. Pokud máte nějaký dotaz, tak se mě ale určitě ještě zeptejte, já vám ráda odpovím. Jinak si užijte zbytek dne v naší zahradě. Děkuju za pozornost a nashledanou. No už tady dost lidí, 4100, to je pěkný. No, tohle je novinka, ty terasy tady ještě volní nebyly. Tady to. No, pěkný, pěkný terasy. Tady je další zvíře. Ta panda červená. No. Ale zrovna tady není. Tamhle je vůčas. A jo, je co? Tady je. Tam někde chrápe vzadu. Panda červená, tady chlét, pořád. Tady je.
Anda. Anda kochá. Utěší, jak se drbe. Chápe, v tom křoví. A teď zkusím malinko postoupit tady takhle na stranu. Chceme vidět. No. No. Škodě, už musím dát na tom videu. Máme ten kres, jasně tam je. Ale jaká ta hnědej flek, tak to je ona. Jenom ho tam tady odlezla. Bracha. Bylo jenom jedno. Asi jo. Ta bilda volka. Za někde do toho křoví, ne? To už vypadá. Pryč. Hm? Tak ale byla vidět. No to je rychle, dívá ta kočka. Mají zvyku, kde seš? Bejde tam, jo, je. Za tím rododendronem, v tom rododendronu teďka. Hele, počkej, někam se hejbe. Nikam vyleze, no, ale nevyleze po tvé. A nevyleze, tam je v tom stínu. Hele, za tím kapradím teďka je, tady dole za tím kapradím. Mhm. Tady dopředu vidím bílý tý na hlavě. No, tam leze. Ale to už jsem zastavila. Mhm. Za tím kapradím zůstala, by to zalezla. No. Má nějakou budku, škoda, že není v tý budce, tam byla aspoň vidět. No jo, no, tady dole, že tam nevleze. Tak je tamhle v tom, za tím kapradím. Tak ale na to jsme měli vždycky smůlu. Po tím kapradím zalezla. No. Červená panda. No to tak mají celý zrekonstruovaný tam dole, jak je ta paska, tam byla ta panda. Mají takhle celý zrekonstruovaný. Takový vaši. Já ty jo, jak dojde si nějaký mraky, ty doufám, že začne pršet. Ale nemělo by dneska. Ano, tady se nedá jít, takže... Nahoru. Počkej, možná bude vidět ta panda ze zhora. To kapradí bylo přece jenom ze spola, chytil by možná mohla být vidět. Tady ze zhora je tady nějaký průh, tady nějak vidět dolů. By je zajímalo. Ale asi ne. A jo, tady je. Tady by možná mohla být vidět mrcha červená. Ne. Ach ne, to už jsme mimo. Tady má být. Toto je Urzon kanadský. Tam je vzadu. Máme noze. Má trošku jaký žůra teda. 2. května se vám narodila máďata. Svišť? Tady má být svišť. Jo, svišť časný. No. Tak jsme toho Urzona jsme viděli. Dneska na džungla jsem byl volný, tam ne, nejdu, tam bylo hrozný dusno. Tam už nejdu. Tam už nejdu, ale dáme na těch dřevek ještě, tak udělám záběr. Dáme. Šmejt. No. Tady se je na zakázanku doleva, tam nejdu, protože tam je to naplněné slunce na skále, tam je vedro, tam bývá přes 40, takže tam nejdu. No. Ale tady taky nový, ty kytky tamhle dole nebyly, taky oni tady nebyly. No. Říkám, sem nejdu, tam je děsný vedro na té zakázance. Tam nejsou stromy, tam není nic, tam je to na skále prostě. No a však tady je kousek vidět takhle, jak to tam vede, že tam nejdu. Možná čeho voní, ale to vás jsem pak toho. No, máme dole vstup k těm lemuru, tam je to dřevěný. Sam zavírají ty dveře, takže no, čili zase za momentík se ozvu. Kázanky taky šel, tam byl ten výběh, kde byly ty úzovní. A tady je pěkný výhled na Prahu. Jsem tady zastavil teďka pod vestinu toho akátu, no, takže tam je tě Žižkovský vysíláč. Tamhle je Pražský hrad, ty tři věžičky, a hnedka vedle toho je Petřín, nebo je Česká Eiffelovka. Máme takhle vidět Dukelský stadion. No. Tady jsou lední medvědi, až já tam rychlosti se přesunu.
No, tady jsou, tak schválně kde jsou. Já nevím, ale medvědy nevidím. Tam je dokonce padal sníh nebo nějaký vlak, nebo co to je? Jeden vodopád. Dvej vodopád. A medvědi nejsou. Asi jsou vevnitř. Ani tady nejsou. Škoda. Minule jsem měl štěstí, že tady dovádějí ve vodě, takže byly krásně zblížka vidět, ale dneska bohužel smůla, no nic. No. Tak snad někdy příště. A teď jsem tu závodu obešel z hora, no. Tak. Je vyplány, takže jdete až sem. Takže. Aha, tady je ten lední medvěd. Tady jsou ty záchody, co jsou za mnou, čili já jsem teďka tady. Vždycky tady někdo poblíž by měly být nějaký vidry. A chtěl bych jít, čeká, kolik bych to chtěl vzít, tudy na ten Radegast asi, pak nevím, pak tady na tu rozhlednu. Ne, počkat, tady blbost, tady blbost, tady blbost, tady blbost, tady blbost. Ne, počkat. No já se vrátím k těm medvědům a půjdu tady po té papouští stezce, tudy na rozhlednu, až jsem se tady vyhnul tady ty zakázance. A tam tudy. K Radegastu a... Sakra. No, tady takhle na ty slony bych chtěl jít. Sem bych se určitě chtěl na tu savanu. No. Uvidím. Uvidím, já takhle to zkusím projít. Čili teďka rozhodně mým cílem. Rozhledná po papouští stezce, čili já se vracím dolů k medvědu. Tady tudy. Tady jsem se vrátil, pojďte, kdo se nás přišel podívat. Nejde, jsem tady u toho spodního, no. Pojď dolů, pojď dolů. Aha, tak asi ne. No, ale tak to mě odtěstí, jsem se tady vrátil. Že jsem došel vrchem a takhle spodem. A ty odpovědi, kde byly předtím, čili zase za momentí chce ozvu. Šel jsem tam, byly ty medvědi a šel jsem k dalšímu výběhu, tady by měl být nějaký Nory bazijský. Aha, tady je. Taku. Sakra, mi zrovna to debilní světlo. To je modrá, stop debil. Takhle oddáli, se ono tam trošku vidíte. Takovou zelenou barvu má. A není moc velký. Tak jo. Tady je co? No, tady taky. Aha, tam je červený nějaký. Tam je nějaký, co má červenou hruč. Taku blbě, že jsem se tady chvilku klidu. Aha, to je zase nějaký Lory Sumbavsky. No, a tady venku žádný nejsou. No, co je tady hnedka dál? Tak. Krásný výhled, všude se staví. Tady dole se staví. No, tyjo, prostě všechno vevnitř a ne venku. Lory olivový. Takhle by měl vypadat. Tady někde. Ale tam jsou vzadu. Tam vzadu jsou mršky. Potvorují taxi. Lory černý. Ten je... Někde v řiti. No. Tohle je ta papouští stezka. To je tady. Loríček rudobradý. Měl by vypadat takhle. A je tamhle. Tak nevím, jsou OK. Tak 15 čísel maximálně má. Na dílku. A tady je. Už má na to ještě menší, ty velký jak pěst.
Co to je? Co to je? Tady. Loriku modrobrady. Jak jsou ty velikosti skláně? Vidíte? 30 gramů to má. Délka 13 cm, no rychle, to škoda jako pěst. Tak má asi 10, se uvádí. No. Dáme dole, jsou orly. Tady je zase za chvilku, tady teďka chvilku něco není, takže zase za chvilku se ozvu. Se dožil dalšímu a co je tady? Taky nějaký lory. Lory černohlavý. Ten je tamhle, hele, ten má něčo ví. Ach, to není to debilní světlo. Tady mají, tak. Tady je? Tady není. Lory vlnkovaný. Asi už jim pošel. Přírodní památka, no to je tady dneska. To tady z kameniliny. Galstezka, která je pod náma. Ještě pod tou zakázankou, jak tam jsou. Našel pár z kamenilin, nebo spíš otisku, takže. Ale jich tam bylo, nějaký trilobiti tam byly oči, jak se to jmenuje taková ta divná pracatá ryba. Kývala jsem, že teďka trošku zahlazlo to slunce. Železná ruda v zoo. No, tady to. Železo. Sedíme, to tady ještě cikání rozkátli. No, tady je tuším hodní stanice té lanovky, čili rozhodné za chvilku. Tady je tuším kousíček od 150 metrů, víc to, ne, víc to není. Prr, ty pičo, to nevedlo. No, ještě zase za chvilku se ozvu. Jsou zpátky, když jsem si myslel, tady je ta lanovka. A mají jak to jezdí. A tady jsem objel nějaký schody. Když se jdeme podívat do nějaký ptačí voliery, či co to je. Tak. Tak pojď. Dobře, já to nezdrhne. Oni se otiž mají a zdrhaj. Ježiš, tady je. Jsou nějaký, co to je? Lory, buď to skvrný, ale poušek nádherný, ježiš, to jsou jména. Nádherný byl asi tam, ten má nějaký tečky. A tam je jako blízko. Mě blízko, až ne. Lory, mnohobarvý, hořský. Ticho. Jak potom leze, ne? Jak na baterky. Tam řeším, co se dívá. Pěkný. Tam je něco. Pěkný plac. Oh, kde je výlas? Asi to bude výlas, nevím. Jo, tady je schod do prdele. Skřání u Oriu. 13.30, to je za 2 hodiny, to mám kašu. To je 2 hodiny, si to nebudu. Pěkný výhled na Letavu, tam to vypadá, že budu nějakou protipovodňovou zde. Co je tady? Přímorožec šavlorohý. Kde jsou? Aha, tam je zarůso. To je tam, akorát je otrčej ty rohy. Zkusím malinko zvednout, ty tam trošku vidět. Asi jo. A teďka pokračuju dál. No, prošel jsem tady kolem té lanovky a chtěl už vidět ten Dukalský stadion tam vzadu. Tam a takhle je dobře vidět. No. Tady je něco dalšího za tím peřem. Je plot, takže... Co by tady mohlo být? Co tam je? Lira rohý. Když to přečteš. Tamhle chápu.
Děláme dole zase. A jo. Úplně na druhý straně, než by člověk potřeboval. Máme tak kosou. Tady chupací. No, ale chvilku budu ta autý rozvadný, takže... Jde dole, to je zakázanka. Trošku teďka. No, takže vidíte, že tady na první slunci. Možnost stínu 0. Je prostě 40 stupňů ve stínu, stín tam žádný není, takže... No. Co je tady? Melblou. Melblou dvou hrbí. Tak, hele, aspoň něco není ve stínu, někde na druhé straně. Tamhle je. Tamhle jsou. No. Bože, musíš koukat na cestu. Pěkný, pěkný. Ach, se dostáváme to. Co to tu zase je? Toto ještě u ní nebylo. Toto je zase nějaká tabulka darů. Proto tak. Tabulka darů, že jsem to říkal. Jednu. No v jednu tady rozhodně nebudu. Vůli masu a vůli kořistí, nebo ne? Počko, to nejde schodí. Ale to ví, že nejde. Bizon. Pojďte. Prostě bizon. Žádný druhový název to nemá, prostě bizon. Tady je ta rozhodna před náma, tak možná vykouknu tam až poza stromu. No, zkrátka asi. Občerstvení v oboze, co to tady jmenuje. Máme přede mnou. Máme to. No, jo, tam už kouká to rozhodna. Máme takhle. Z těch stromů. Byl jsem tam loni nahoře, ale to zůstal nejdu. A z takovýhle tam není, tady máte vlastně půlku toho výhodu, co tam je, tak je vlastně vidět tady moc, ať já nemusím se nikam drápat. Vždycky ještě. No tam je vidět vzadu za tím stromem. Čili zase za momentí k se ozvu. Jsem si tady pivko, tomu čerstvenímu oboru, já tady vidím, že něco je, takže... Se jdu podívat, co tady je za výběh, co tady má být. Já mi si tady něco uvidím, počká to začal být. Ať je z druhé strany. Jsem se hrozně krká, jak se měl to pivo. Pozor, je 12, ale celá dobře, ale chce se mi potom vždycky hrozně krkat. Co tady má být? Ovce tlustoro, aha. Nic tu není. Ale ještě něco bylo. A psaní ho. Jasně, výhled na Prahu a co tu je? Kdo tu žije? Takže to tady všechno žije, takže... Užovka podplamatá, ropucha, mabuť velká, hoho, severní, kormorán velký, roze poběm ramenec, šmejt, ještěrka zelená, plch velký, ježiš ten název, plch, křižák pruhovaný, běžník hřebenitý, netopír rezavý, hřeteruška, kalous, lišaj, dlouhososka velká, otakárek ovocnej. A to je takový výhled, ještě tady něco je. Co to je? A ještě něco je. Kolivská kotlina, no. Stromovka, Císařský ostrov, na Sedlecké skály, Baba, Podhoří. Známe. Stromovka, no, chajdečka. No, to je to zoologická vidě, že je napsaná, že...
bohnice. No, kde se tady vlastně je, takže... Nech to tady je. Myslím, že někde tam je. Letná tamhle tím směrem. Jdu dole pod náma tamhle ty stromy, to je Císařský ostrov. Ale ty oranžové baráky, to je hydrobiologický ústav, tam je to pod Babské skály. Dáme to porostlý a dáme to s tou zřícadinou nahoře, to je prý nějaká baba. Tak nevím. Co tu roste? No. Spousta kytek, málo stromů. Hodně kytek tady jste, no? Já tam něco letí zrovna. Nevím, co je. Tak na ty dálku to nepozná. A my koukáme do okoločka, jich bruslík dole. Že je tam až vzadu. Tam upaluje. Já jsem chci v tomhle vedru. A nic, čili zase za momentík se pozvu. A jdu tady, tady takhle dolů. Tady tudy. Vše. Aspoň trošku stín. Co máme tady? Asi nic. No nic, tak jdu sem. Tady snad už aspoň něco bude. Je tady ještě taková ta rozhledna ze spoda, jak to vypadá. Tam byl to na loni, a to už tam nechci. Není tam nic moc kudění, je to vlastně ten samý výhled, co se děje teďka tady, akorát, že to máte trošku stačí perspektivy. Tak jo. No. Ale možná by něco mohlo být, ne? A proč tady je tady ten výklon, můžete mi to někdo říct? Proč tady je? Nevím. Vlastně mám nějaká zvíralost, nevím. To je nějaká vyhlídka. Tak. Nevím, bacha na větev. Jo. Fuj, tak musí toto, ne? Přijde, to vypadá jako osa s dlouhýma ušima. Přerostají osa. No, Charizard bych, co to je? No nic. Pojedu tady do zatáčku a ozvu se, až to budu vědět, či za momentík jsem tady. Že jsem tady do zatáčku a třeba už se rozumím, co jsem to viděl. Tak, co to je? Že je to... los. No, jsem ještě někdy viděl druhýho, ale nejsem se teďka jistý. No. Tak tam to už asi najdu. A dej tudy. Zubr. Zubr jde. No tam se zrovna žerou. Tam vzadu jsou pod tím přístřežkem. Zubr. No. Děkuji. Zubr. Klub Zubr. Ježíš, tak bych to nechtěl. Do toho bych vám nechtěl. No jdeš, nebudu to soudit, neznám to. A klub Zubr, no taky možná nějaký originálnější název. To je můj názor. No tady bylo vidět líp. Tady jsou vidět líp ty potvory. A za něj z dálky. Zubr. Vnímač, čo? Ani se narodil. A zubčí jsou trochu starý, no? Skoro rok. Tvora. Víš, tak ještě tam. Ještě nějaká orbečka, co jsem přišel, tak tam jde. No jo, asi 12.30, to už jsem propas. To už není 12.30, to už je teďka asi 3:15. Halo. Aspoň nějak bych zase hejbe, tam je to lepší. A jdeme na konci paru.
dokonce i s parohem. Sop karelský, a to je něco jiného zase. Ten je, ale tamhle taky žere. Zrovna. Tam je viděl toho korejska, jak žere. A má parohy, že samec taky. Jsou to takové normální. Na uších cípotina. Dá se pát na stoby. Santa Claus si jsem nechal přes léto. Ty tady žubry jsme už viděli. A se přesunout sem, snad ty sobě uvidím, co bych docela rád viděl. Chci vidět soba. Stop karelský. To je možná ještě vidět hůř než předtím. No, stojí tam prostě, když mi věřit, že tam stojí, žere. Merchalina. No nic, tak zase. Kvíka tady možná ještě bude trošku líp vidět. Uvidím. Prosím, že bude líp vidět, prosím, že bude líp vidět, prosím, že bude líp vidět. Prosím, prosím, prosím. Však nepůjdem to celé. Viděli. Sobí příspěvky. Čekaj, tam jsem to přesunat, tam máte stín. Přišlete to. Jo. Terry Britson. Já čekal, že jméno tady dělá teďka. Já jsem fakt nečekal. No, tady něco pomalí. Tež tam něco žere. Tam je co za tím šutrem. Teďka tady máme další zvíře a tím je... Vlk euroazijský. No. Přes ty stromy. Ale když můžeme někde vylezli, tak si nejde přes ty stromy. Jo, mohl jsem brát se mi vypnout nahrávání, protože mě došlo místo, že... Nevím proč, ale z nějakého důvodu se mi to místo na SD kartu ukládalo do interní paměti, takže tam to samozřejmě hnedka došlo, že jsem to zapnul, aby se to ukládalo na SD kartu, takže... Na toto detáme to se tam teda za chvilku, ale tady jsem našel něco, spíš jsem to zaslech, takže celé doskočet. Jako, že tady asi zmáčknout zoo všemi smysly, tak ukaž. Já to je rozpad. Tak se radši jdu, než mi to YouTube zabavnuje 18+, tenhle vlog. Ty píčo, jsou zvuky. Tři detá tady to. Co je to teda je? Takže, co to je? Taky indický. No. Jeden chcíplej, druhý poloh chcíplej, no. A nic, tak bacha na schody. Já musím si hlídat už, aby se mi to nedostane přepol. Ty uložiště. No, můj, co je. Kari van Gerov. No, tak uvidíme. Co to je? Takový malý prostor. No. Tady malá potvora. Takže já zase dá pokračuju dál. A... Když se koukám, nedají, tady to je zabarikádovaný. Tady koukám někde, tady slyším někde, že poblíž teče voda. Co se vám natáhnul. Tak, teďka mám dilema. Levo či rovně? A tady řízku jsem doleva, uvidím, co tam bude. A schody.
kamice, takže to tady je. Vlk obecný, Canis lupus. Takže tady ty se mám docela rádi. My jsme tady, tak přicházíme dál. Tady máme polku. No. Ale ten Radegast už jsem tady. No. Zase jde ta mašinka hlubá. Takže... No. Podívat sem a uvidím, co tady bude. Snad tady něco bude. Ano, nějaký cedulky tady jsou, tak snad něco najdu. Snad tady něco uvidím. No, a něco jsou jenom zase příspěvky, takže tady. Jena Čabraková, takový pes. No? Já nevím jak je, ale já ji tady nikde nevidím. Možná jsem slepej. Nebo už jim chcípl, nebo utekli, nevím. A prostě jich nevidím. Z nějakého důvodu. No, já zase to video uložím, ať se to zase nevypne a zase asi hnedka dátnu další, protože tady těch zvířat je hodně a že nemá co udělat nějaký velký střih. Tak jo, čili za momentík jsem tady. Jo, jsem zpátky. Jo, jsem vylezl tady ty schody a pošel na plánek, kde jsme teda. Takže, počkej, že je ta rozhledná, takže Radegast je tady. Automaticky tam, aha, tady jsem, tady je dokonce i kroužek, takže... tady pod námi je to údolí slavoslavný. Já jsem říkal, že jsem chtěl tady na tu savanu, čili to je... tady dolů, takže... No, tady byla ta lanovka, to bychom se taky potom chtěl slíst. Tady byly ty voliéry, to jsem koukal. No, říkal si Sony, jdem na Sony. Jak vyšel tady na tu savanu, vrátil se. My tady to jsme prozkoumali. Tuhle tu část těch medvědů, takže potom bychom se vrátil tady přes ten severský les. A tady po té geostezce. Zpátky k jižnímu chodu. Čili to by bylo tady, po geostezce, pod lanovkou. Tady jsem chtěl ještě tady na ty šelmy, čili tady jsem to možná odbočil už tady. Kolem těch ibisů, tudy, jasně to by šlo. Takhle, diskozo si klidně vynechám, plameňáce ty jsem už viděl, plameňáky jsem viděl. Takže, a tak jižní úchodu, a to bude všechno. Čiže mám to ještě přes toho docela dost, ale jdeme sem na ty slony, takže... já se ozvu a až k těm slonům dojdu, čili za momentík jsem tady. To pochopil se zpátky, měl by tady být nějaký vlk eurazijský a... já nic jsem člověka někde viděl, kde je ta slině. Ale, tamhle leží pod tím stromem, vidíte to? Co byla to jako kláda. Leží tam, šmej. Šmejt tam leží. Že... A kde jsou ty sloni, takže já se na chvilku tady jdem podívat. No lépe řeknu hned. Setkání u slonů, ale to za 2,5 hodiny. Aha, tam jsou, hele. Tam jde. Jiný jak cip. Tu jiná suvá tam bylo vidět víc. Koukám něco dalšího, že se na tady podívat. A to je zase ta hyena, no tato jsem koukal, tam mezi zhora neviděl jsem ji. Nevím, kde teďka je.
Tady na výhlídku se jdu podívat. Bazar. Ale jo, je tam vidět trošku. Malinko zhruba zřetelně. Takže tady asi bývá nějaký vodopád, ale je docela vyskraj. No. A voda tam teče dole, tyjo. Teče to tady, když se pijám, tak tam prout je. No. Jedno, či zase za momentík se ozvu, tak či za chvilku jsem tady. 3 minuty a to na ten vodopád spustili, takže můžete pijat, co tady vypadá normálně. No. No, tam je šiba. V tom kruhu. Já myslím bůh smrti nebo něčeho takového. To je opět. Dane, má nějak moc v ruk. Ah, jsem to říkal, šiva. Parvá ty nějaká. Ganesha. Ganesha teda. Pakuj mu tam. Ještě něco, nevím co. Tak ještě jednou pohled na ten vodopád. Slon indický, ten má myslím menší uši, ne? Než ten africký. Mám takový pocit, tak jsou sebe rozeznají podle uší. V momentě chvíli mám telefon, čeho to musím vyřídit a za chvilku jsem tady. Čel jsem zpátky a tady jsou nějaký zajímavosti o slonech, čili to vám vyfotím a... asi to může, nebo takhle vám to ukážu, ať si to můžete přičíst. Tady to je ta nějaký smávky, takže nevím, co tam je napsanýho. Jste si to zkusit domyslet podle té věty. Se třemi lety první mládě, to vám to už tenkrát dávali v televizi, jaká to byla sláva. Nějaká hinduistická krypta, nevím co to je. Ježišmarja, ten má. Turistická gompa, jak to vypadá? No. Je něco, tady mi taky něco mělo být, pokud jsem byl tu. Jo, jsou tady cedulky, tak co tady má být? Já tady za nic nevidím. Tak, co tu má být? Ano a nížiný. Je tady ohrožený druh. No jako je. Taková koza podle té výšky. Taková větší koza to je. No. Asi bude tam vevnitř, protože já ho nevidím. No. Ale slon. Teďka je krásně vidět, ale. Ne tě krásně vidět. Jde ho tam. Tam že je nějakou trávu, či co to je. Asi jo, asi trávu. Nevím. No, takže já teda pokračuju a ozvu se zase za chvilku, čím za momentík jsem tady teďka půtáme na ten mostík, co tam je, tak čím za momentík. Jsou v tradičním rouchu se zvoncem pro štěstí, přišel jsem tady ten most, no. Takhle vypadá, jak já si zazvoním. Hm. Ano, neodol jsem. Údolí slonů, tak jsem teda tady. Že... Huh. Oh, celkem vysoký bambus. Jo, stan. Já se mu podívat. To zajímá. Ty víš, co tady je dusno. Tak, co je život sač. Tak. Tak. To. Tak. To ještě takhle ty obrázky, tady tak. Tak ty 94. A tady mám kájelka 5-6. Šup. Ochránci slonů. No, tak něco ochránci na nastoročtu, že
výzkum, takhle s tím jde točit. Aha, takhle s tím jde točit, aha, jasně, chopil jsem. Počkej, že on takhle ještě ukázal tu jedničku, šup. Takhle, tam nebráním tu rukou, dvojku, tyhle. Tak, ještě se s tím manipuluje. Ah, trojku. Čtyřku, a to pomaličku byl asi konec, myslím, takže takhle ještě. Šup. A jednička, jasně, konec. Ah, jasně, to je. Přiložinu jenom. Fuh. Říkám, bylo tam pěkný růst v tom stanu, tyjo. Máme nic, čemu vidíš, to je takový uzavřený. Těžký život s lidmi. Není ty mamus. Ten mamus je docela pěkná život. Vidíte, to je docela pěkná pětka, tyjo. Docela bych si ji domů vzal. Moucha pomáhá. No. No, tam je. Tam je akla. Hm. No, koukám taky. Hele, tady je, zrovna za tím šutrem byl. Tam je vinská, už jim nebyl vidět jenom přes ty šutry. Tam takhle za tu jeho prdelí byl. No tady je konec, já se vrátím a ozvu se asi až u dalšího zvířete, tak jo, tam ještě jen takový vodopád vidět, jak jsem to obešel. Tak či to se za momentík jsem tady. Mám slanu, přemýšlím, jestli mám jít dovnitř, ale jo, a tam půjdu, když už jsem tady, tak ať to mám všechno. Otevřenu do 7. Ježišmarja, tady je vedro. No, či ještě jen jsou nějaký ty kocka. Jinak ty jiné jsou, že? Ani pro velikost jenom. A, takže tam nic nebylo, to tam poznatě zbytečně, že já se vrátím tady po tom mostě a půjdu asi dáme na ten most, co vede přes tady tu silnici, tak čili za momentík jsem zase tady. Já se nemohl nechal odpustit, a teď je to takhle slaní rodinku a na konci to nejnovější mládě. Pěkný to, já jdu na kopu. No, pěkný jsem tady furt na tom mostě, zbožil jsem nějaká kousíček tady spod toho stromu, no. Vidíš ty postanu?
Voduška a bok. No. Nikde nic. No. Ale možná potom něco bude v tom pavilonu, či já se zase za chvilku ozvu, až tam dojdu. Takže za momentík jsem tady. Surikaty, řemu surikat. Ačínský surikata, surikata. To se mi líbí. Lehký a snadno zapamatovatelný. To se mi líbí, ten latinský název. No, že je každý jméno jiný. Takže... A tady jsou, a to je. Mršky. Já si nechci, ale jsou ještě dvě. Není to jedna chcípa? Pak kdyby byla chcípa už. Tam je malý dokonce. Tam je dokonce malý. Další malý, no. Ale to zrovna malý prošel. Zajímavý podpůrky to jsou, no. Zajímavý. Tak ještě něco u nich je napsaný. Kouká je docela zajímavý, no. Má to zajímavý pohled, to zvíře. To mu to taky nedal. To je něco, ne? Vypadá to znovu kdysi. Buď to tady něco připravilo, nebo tady kdysi něco bylo, ale tak už to tady není. Tady něco je, ty kostky hluboký. A nic tam teda jako moc není, takže... Aha, tam je žirafa vzadu. Vidíte ji tam? Žirafa, jaká zrovna na ní čumí. A já čumím na ní. A už nečumí. Tak aspoň jsme udělali žirafu. No. Tak jo, čili zase za momentík se ozvu. A zase někam dojdu, tak jo, čili za chvilku jsem tady. No, pěkně se tady vidět žirafy. Tady ty dvě, co stojí vedle sebe, jsou dokonce nějaký malý. Zebra se tamhle pase. Jo. Pěkný žirafy, no? Pěkný, pěkný. Tam se nás žere. No, co? Tak jak si zase za momentí se ozvu, už se tak zase vracím po tom mostě. Tak jak si zase za chvilku. Dobře, ani to, jsem se nevšiml, tady máte výšku i míry, čili ty lidi, jak to je velký, to má přes 2 metry. To je druba velké, jako tady to 4letý sluně. Je celý ty 2 metry, no, takže... Takže se tě otázka, říkal jsem, že to udělám až půl zpátky, jen tak víš, když jdu zpátky, asi tady do té saměný budky, nevím, co tam je.
Moc mě to zajímá. Aha, prrrr. 20 korun vstup, ale nic tak. Tak to jsem zjistila. Aha, nějaký trenažer jsem, tak to zrovna zase nemusím. Tak to nic. Ok, čili zase za momentík se ozvu. Já tady něco dalšího. Co to je? Kvanáko. Máme se zrovna jeden zvednu. Hele, spoza toho stromu. Taková trošku lama. Co tady o něm píšou? Kvanáko pod hubou. Plivé, kopé, kouše. Říkám, klasická lama to je. Nic jinýho. No, takže já za pokračuju. Teďka jsem se vydal směrem k vidrám podle plánku, takže... Tak. A jo, tam je. Máme si pochoduje. No, takhle viděli jsme ho. Hele, tam je nás tam na stromě další. A jo, tam je. A tam je pod směřem další. A je tam, no. A to je to je? Nosal červený. Jo, nosal červený. OK. Pěkný, no? Hodně pěkný teda. Pak nás 30 vejch krmení, jo? On je zem! Je zem! Tam ti vy, jo? Tam ti vy, jo? O, teďka se ještě ukážu jako ty ceduly. Osály. Ok, čili zase za momentík se ozvu. Tady ještě něco dole je. Nějaký cíborožci. Ale takhle vypadá krmení přechodu. Živej přechod pro chodce. Tak jo, čili zase za momentík se ozvu. To tam jmenuje Bonkoholsky. OK, a s malým dětem. No. Tam jako potom kouká další, takže... Jo, už jenom 140, jo. To už. Malinko vyhnulý, no. Je škoda. Něco dalšího, to mě by nějaký ty antilopy, pokud se nepletu, takže... Takhle vidět vzádu.
na druhé straně, pochopitelně. Je nějaký pavilon vrchu tady před náma. Tak. No jistě, já to pokračuju dál k těm vidřám a pozvu se asi až zase za chvíli taky. Čili za momentík, tam jsou ještě jako lidé mezi. Čili zase za momentík sem, tady. Jsou dobře vidět. Ale moc rozumí to tvé. A tady tak tady jenom lavička. Takže nic. Druhá strana toho pavilonu v rochu. Teďka ani u rochu, 10.30 to už bylo. A tady je teda plánek, takže já jsem teďka. Ale teďka tady jsou ty hroši. Antilopy, jasně. Ruko, pojď se, pojď. Už se podíváme. Jo. Ale to stále se konečně nevím, co to je. Myslím, že nějaký ptá tam je. Zobor, že jsi kaferský a Satyango a západová frcina. Oh, tva. Zajímavý pták. Tady pokud se nepletu, ne, to ještě asi nebudou ty vidry, jo? Jsou to vidry. A kde jsou? Jsou tady někde, nebo jsou zase zalezlí, jako většina. A jo, tam je, hele. Tam je vzadu. No, to jsem tam nějak rád, že se mi stihnu zachytit. Vidra severoamerická tady je. No, tak jsem ji teda viděl, měl jsem štěstí a zase za chvilku se ozvu taky, čili zase za momentík jsem tady. Našice jakáš? Ona je chyba z rodiny Borsukovatek. Bylo tam nawet Borsuk jest v Hansku. Jaká tajna. Ona je jaká hyperaktivní v tebě a do kolečka. Co to za mamy? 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 Co to za co tady je? Ocelot. Kde pak je? To bych docela rád viděl ocelota. Pěle. Ten tady asi není. Jsme viděli, nebojím ani,
Já mám telefon, že vás chcete. Nějaká hudky. A tady jsou další. Nějaký pes pralesný to byl, auty. A v tom koně nějaký pták. Asi jedno. Je tady jaký něco, ne? Jo, to je zase ten pes. Oni tam byl vrchníř, takže... Aha, tady jsou zebry. Jsme z hora. Co je tam? To je nějaký emu. Tohle to. A tam půjdu za chvilku. Když tady chci ještě ukázat takhle zebry ze zhora. Takže... Nějaký emu nebo co to je, mám pocit, podobný pštrosu. Ale to je nějaký mládě tohleto, to je nějaký menší. To je nějaký mládě tohleto. Co tady to? Dívejte se, jestli nejsem uvnitř. A jo, zpět tam, tam jsou vidět. Jsou tam. Takže to je asi nějaký pokladní. Emu a klokani, no? Co tady tohle to emu? Tohle by tak divnej pštros. Divnej malý pštros to je. Wow, vajíčko. Je to motocross, já nevím, asi jo. No, emu australský se to jmenuje celý název. No, jestli je zase do momenti, co jen tady. Dál jsem se to. To je nějaký křížec. Jakýho dinosaura s ptákem, ty vole. Se pštrusem. A čím to, co to mám v té hlavě? Ty vole, co to je? Takhle určitě nám psaní. Kasuáře, ty vole. Ježiši Krista, huh. Co to zase bylo? No, to je to prázdný. Ježišmarja. No. Pěkně hustý, mě zajímá, jestli mě vidí, ty vole, jestli to je takový doskou, přes který mě vidět ven. Z druhou stranu, mě to docela zajímá. Nebezpečný, no má to fakt pěkný drápy. Tak 10 čísel drápy to fakt má, ty, a to tam kouká teda. No, hnusný zvíře, hnusný. Maraš teplý, dáme. Cítě to vypadá trošku jak přesný kářík. Ty ještě tady zase tady ten psák, kde byl. Kádě zvenku teda. No, normálně, už katále. Jaká je ta nálita? Hustný, hustný. Pán, jaký to dělá zvuky.
Funguje to? Asi ne. Asi to nefunguje. Až tam tady blbec a nic. Tak tam se nejde. Nebo to je úplně němý. Němý a hnusný ještě na nic kreště. No, takže tady pokračujeme dál. Uvidíme, co tady dál hnedka, v dalším výběhu. Už zase to vypadá trošku normálně. Nějaký Adax to je. Kaka za dlouhýma rohama. No, tady v té voliéře už jsem byl, čili to jsem zase tady čekal, čili zase za momentík se pozvu. Chtěl jsem zpátky vlastně, po tom posledním výstupu jsem došel k té lanovce nahnu, to bylo kousíček asi 20 metrů a potom jsem se po pouští cestě vrátil zpátky tady k ní medvědům, no. A tady nejsou potvory. Tak už nám jezal si nějaký pěkně narazil, to je pěkně rozprasklý. Takže u toho spodního výběhu mezi dvěma, dvěma stromama takové, že no, zase nejsou, ale předtím jsem ho viděl, že aspoň něco. Aspoň něco, no, říkám, jsem tady teďka do těch vodopádů, tady takhle jeden. Druhý, dále nahoře padá ten sníh, nebo let, nebo co to je. No, nevím, tam vidět, že to nebyl nízko. No, nevím, prostě tady to takhle je. Tak, či zase za momentík, a jestli se někam dojdu, se ozvu, tak či zase za chvilku jsem tady. No, tu jsme se klali na rybičky. Bažant a Stejkovac. A jo, bažant tam. Tam je silnice a... Kde je tam u toho stromku? Kde je tam stromku? Tam je vzadu, pěkně vidět. Nějak se nehejbe, ale... Co je to jde? Víte, to jsou úplně různý mužáci. Stejkovac lesí. A to na té větvi. Myšák. Jo, tady má to poptáka. Myšák. Bažan. Další sojka. Bažan. No, jde ten holub nahoře. Tamhle, no, to vidím. Co tady vedle? To je tady bára holiček. Co to bylo? Co to bylo? Co to bylo? Bažan. Sojkovec. No. Tady mám ptáci tady to.
A by mě zajímalo, co dělat s tím křídlem to. Okay, tupka, no, a kalčík tady je. Takže jeden kalčík. Někde byl ten tukaro, tam ho vidíte nahoře na těch listech. Tam je. Pojď ten ptáku, budej. Teďka tady se dělají na té věci nahoře, tak tam pojď. No, tady jedno, kašu na něj. A co tady dál? Tady hezka dál máme. Co? Ještě. Sojkově živohrdý, to jsi asi ty, co? Jsi sojka? Asi ne. Když tak mě koukáš. Aha, tady bažant. Bažant valisků. Hrdlička šínská. Takže tady to je bažant. Sorry, nejsi sojka. Jsi bažant. Tady to je sojkovec zlato křímu a bažant stříbrný. Ty mohli je hudolící. No. Po bažanty nám tam zůstalo akorát peří. A to. No, kudy vidíme. Co tady hezka dál. Takže majna chochovatá, kur celionský a begový. Tam je vzadu ten kur. Ahoj. Tam je nějaký pták. Středa. Vypadá ta opuštění a tady. Tak taky, takže tady žádný ptáci nejsou. Tak jo, čas se a až za chvilku, protože mě pomaličku ale si dochází místo, tak jo, čili za momentík jsem tady. Tu moliérou, na kterou jsem předtím koukal ze zhora, teďka se do toho napadá dovnitř, takže celkem velká. Takže je chod tady. No, a to tak. Jsou někdy vyňa a uši sup. Samý supy tady jsou. To je asi dobrý, jo. Na druhou stranu, pochopitelně. Tak, načuji zase za momentík se ozvu. Já jsem tam pod tou lanovkou a tady něco dalšího, že už se vám vypojí, co tam je. Pokůr, dudkovéc a drozdík. No to je něco, to co tady je, co jsem jen, hele. Nějaký ptáci. Takový přepelky akorát k obědu. Ne, vole, já tam do toho nejdu. A nejenom se, tam nic není nikde, takže. Čas, takhle jenom. Čili zase za chvilku jsem tady. Tady jsou nějaký kozorožci tady na té skále. No tady je zrovna jeden. Tady zrovna žere druhý, že? Makat magot.
a chce hřím na tách. No. No, to je ve pice. No, já jsem musela na stavu na nějaké tak hlavně ve stíny, nikomu se nám ty skály nahoru na to, do toho slunce nechce, nic jiný nedělí. Vládě nějaký. Tak. Tak já musím už teďka šestý místem, mám nějaké posledních 300 megavolnech, no. Ten blok už mám někde přes 2 giga, no. Se bude stříhat dlouho, ty kráso. No nic. A další. Další jsme na dětem. Máme další toho pice. Vzádu. Máme to na mě čumí a čumím na něj. Kámo, seč ve videu, bude stáhnout. Jseš navždy zvětšněný ve videu. Tak jo, nějaká tůňka nebo co to je, už nějaký slepý rameno Vltavy, nevím. No a co, ale to je to skála, tam nahoře bude to potom ta zakázanka, to je ta cesta tam nahoře. Tak jo, čili zase za momentík se ozvu, tak čili zase za chvilku jsem tady. Tak jo, prošel jsem kolem tygrů, žádný tam nebyl, že jsem to ani natáčel, takže tady jsem něco našel, že tady je. Že tady mám být husa malá, berneška, rudokrka. To je nějaký volavky možná, že? Kahnička mandarinská, tak to jsem tady vůbec neviděl. Sovac, ježa. Kde to je on? To je ten ježa, ten poslední. Tak jo. Tady je, pokračuju, tady možná je cesta, tam nic není, takže já myslím, že tam aspoň nic není, tak se, ale tady zase ten hřáb. Kam pak, chlapče, kam pak pochodeš? Čekáme, až sem přijde. Pěkný, tak jo, čili zase za momentík se ozvu. Měl by tady být nějaký řáb manžuský, ale tak to zaostří se. Jak sami vidíte, až se to teda zaostří, tak jsou tady akorát obyčejný kachny. To mi říku, dáme se nějaký tetelej dole. Takže uvidíme, jestli budeme nějaký štěstí tady a já tam jdu. Můj nož zobe, to je ten oškoj. Máme vzadu, stojíc. Kladže obráceně. Je něco, aha, tam je. V té trávě. Tady je. Mokřady paro, Austrálie. Tuknu zpátku tady. Afrika nějaká. Víc, no. Tady potkali. Holuba jsem taky neviděl, diplíka. Je možná tady diplíka zdrhal. Čeká australská, to bude tady to, co to má. Ten diplík, to je někde tady diplíka zdrhá, počkejte. Máme tady to co. No to dáme ten strom teďka, akorát. To je tam s dlouhýma nohama. To je on, to je ten diplík. Takový hnědej. A to mě rychle to zdařilo zdrhá, já jsem se k tomu přiblížil. No jak štros, prostě ti. Ten tam doháje to. Ale čápy, tam jsou nějaký čápy vzadu. Přemýšlím, že si tam mám mít, no.
A če jo. A se tam půjdu. Na druhou stranu. Tu dáme ten úplně červený, vidíte to. Jakoj zajímavý tak. Pak to všechno. Holapřík, pižmotka, kolpík, kachna, čírka. Já nevím, jaký sedí dokonce. Tady, pohni se. Vidíte? Kachnička, kachnička, bis, bis, čejka. Uvají, ne? Co tady? Ibis, čáp, vodka, kolpí. Zajazok. Zajazok. Co? Pojpa to tady do baktu. Čili co vy jste zač? Chodu jo, patulky. Čili tady zase je výhled svojen, čili já zase střihnu a ozvu se, až zase někam dojdu, tak já čili za momentík jsem tady. Na druhou stranu, pochopitelně. No, tak vážně za moment. Tak jsem přece jenom naštěstí, já vidím tygra. Tak sám chladí ve vodě. Jsem trošku blíž. Ne, no, je tam, viděl jsem ho, mám natočený ho, takže jsem spokojený. Gorila nížina by tady měla být, takže čeká tam takhle, aby se do mě nevystím. Tam je vzadu vidět toho balónu, takže ve stínu zalezla, no. To je někdy tam sluníčko je napadlý, tím jsem tady 30 vteřin a už nemůžu. Čili... Já se teďka až pomaličku blížím k východu, či tady to pomaličku bude konec tohohle vlogu, takže uvidím několik ještě bude vstupů. Tak jo, či zase za momentík jsem tady. Jo, čili já vám děkuju za skvělý, opa mi se nám tady ten vlog líbil, pokud tam zapadnete obohnutí. Já chci vaše hodnocení přečtu, nevím jakou to má vůbec délku, je no, ale podle mě určitě tak přes hodinu to mít bude a já se s vámi teda bude koučím, ještě jednou děkuji za skvělý, říkám, doufám, že se vám tady ten vlog líbil a se někdy, ahoj.